Den 23.9. vstoupí do svitavských dějin, protože tento pátek k nám přijede nový svitavský zvon, nejmladší z těch několika, které tu máme. Kolem poledne dorazí z jižních Čech a budeme ho vítat v Mariánském farním kostele na Svitavském náměstí, kterému říkáme Bílý kostel. Měla by jej přivítat hudba, krátká modlitba a také státní hymna. Doufejme, že se sejde určitý počet svitaváků, kteří si uvědomí, že tento okamžik už zřejmě ve svém životě znovu nezažijí. O jaký zvon se jedná? Jedná se o zvon Beatus Engelmar. Máme ve Svitavách jednoho světoobčana, ať se nám líbí, nebo některým nelíbí, Oskara Schindlera. Nyní přibude světoobčan nový, páter Hubert Engelmar Unzeitig, rodák z nedalekého Hradce nad Svitavou. A právě jeho bude tento zvon připomínat. Páter Unzeitig se narodil v původně německé rodině v Hradci nad Svitavou. Když to řeknu velice stručně, jeho otec zahynul za první světové války a on zůstal s 5 dalšími sourozenci a maminkou. Maminka si představovala, že převezme hospodářství, on chtěl být knězem, mohl vystudovat zdarma v Německu a ve chvíli, kdy začala válka, byl nucen vyslovit otevřeně, v krátkosti řečeno, Bůh je víc než Hitler. Byl udán, dostal se do koncentračního tábora Dachau, kde proslul jako anděl z Dachau. Muž, který sbíral drobty chleba pro ještě ubožejší ruské zajatce. Na konci války potom, když vypukla tyfová epidemie v táboře, byl jedním ze skupiny kněží, kteří šli téměř na jistou smrt, na výzvu starat se o umírající tyfem. Přežili jenom 2, on mezi nimi už nebyl. Nyní bude prohlášen za blahoslaveného, to znamená, bude mu přiznán nižší stupeň svatosti ve Würzburgu, den poté, co přivítáme právě Engelmara ve Svitavech. Ten zvon symbolicky bude vystaven právě zde v Bílém kostele, kde byl původně biřmován, ale zároveň v tomto kostele je umístěn vůbec nejstarší svitavský zvon. Ano, je to pravda. Můžeme se podívat, máme ho tady nad sebou. Byl to jediný zvon, který se vrátil z 5 zvonů rekvírovaných za druhé světové války v roce 1943. Je to zvon původně z nejstaršího svitavského kostela svatého Jilí a tento zvon právě, že byl jediný, byl po válce umístěn zde na věži Mariánského kostela. Na Jilího byl potom přidán malý železný zvonek, původně snad z Muzlova, který se přes kapli v Hradci dostal až sem a bude nahrazen právě Engelmarem, který se tedy jako nejmladší svitavský zvon vrátí na nejstarší svitavský kostel. A zbývá ještě dodat, že 25. září bude zvon Beatus Engelmar zde ve farním kostele slavnostně prezentován při mši svaté a 8. října, potom opět zde slavnostně vysvěcen českobudějovickým biskupem Pavlem Posádem. V období mezi tím bude vystaven tady v kostelním lodi a po dohodě s farním úřadem se lze na zvon přijít podívat, dají se přivést děti, zvonu se dotknout, pod dozorem samozřejmě, a třeba si i malinko zazvonit. Takže vás všechny moc a moc zveme.